takto na záver ešte teda sme sa dohodli, že ty máš so sebou jeden taký zaujímavý list. A ten napísal taký branec, odvedený branec. Máš taký, že? No. Brejle teda. No. Napísal list prezidentovi republiky napísal list. Vysoce vážení pane prezidente, obracím se na vás s prosbou o sproštění povinné vojenské služby vzhledem k obtížné rodinné situaci, ve které se nalézám. Mám 24 let a oženil jsem se s Dovou ve věku 44 let. Má manželka má dceru ve věku 25 let. Shodou okolností se stalo, že s touto dcerou mé manželky se oženil můj otec. Čímž se stal mým zetěm, neboť si vzal mou dceru. V této souvislosti je má dcera zároveň i mou macechou. Mé manželce a mně se v lednu narodil syn. Toto dítě je bratrem manželky mého otce, tedy jeho švagrem. Zároveň jakožto bratr mé macechy je i mým strýcem, to znamená, že můj syn je mým strýcem. Manželka mého otce, tedy má dcera, porodila na Velikonoce chlapce, který je zároveň mým bratrem, neboť je synem mého otce a zároveň i vnukem, protože je synem dcery mé manželky. Jsem tudíž bratrem mého vnuka a vzhledem k tomu, že jsem manželem tchýně otce tohoto dítěte, jsem tedy v postavení otce svého otce a zároveň i bratrem jeho syna. Jsem tedy sám sobě dědečkem. Z těchto důvodů vás, vážení pane prezidente, prosím o sproštění vojenské služby, neboť, jak známo, zákon nedovoluje povolávat do armády zároveň dědečka, otce i syna z jedné rodiny.